Zadní stěna je barevná. Tak. Pozor, tohle tu barevnou stěnu lidské oko nemá. To mají pouze zvířata. To barevné mají zvířata. Zvířátka s tapetem. No a jinak je to oko celé začerněné, je tam opravdu spousta černého barviva úplně všude, kromě toho tapeta. To je právě naopak proto, aby se vám tam nevytvářely žádné sekundární obrazy. Takže sítnice na tom zadním oku moc nedrží. Když vás někdo bajzne do hlavy, fakt jako velkou ranou, tak se občas stane, že někomu se ta sítnice odchlípne a pak se to vlastně nedá moc operovat zpátky. To je problém, protože ta sítnice tam prostě není jako přilepená, protože se vám celá odchlípla. To oko vůbec nic neví. To je sítnice. A to, co my tam vidíme, že jo? My když se díváme, nevidíme nikde své posuny, nevidíme, že to je právě to sítnice. Kde je oční nerv? Taky to mám. Uprostřed je větší hustota, ty okraje jsou rozblencaný, uvnitř je to tvrdší snad, no, je to mnohem tvrdší. Takže uprostřed mnohem větší hustota čočky než na krajích. Takže toto je duhovka, to kulaté, a to je ten... Tohle je duhovka. Mhm, duhovka. To je možná ta řásna. To se dá zapamatovat.